Zdravím vás, dámy a pánové, mé jméno je Dan a vítám vás u úplně nové série na hru Mafie 2. Tato legendární hra se mi velice zalíbila a chtěl jsem na ní prostě natočit Let's Play. Měl jsem na to chuť, náladu, prostě i čas, což obvykle nemývám, ale... no a myslím, že se na to můžeme vrhnout, zvuky jsou snad v pohodě, snad mě slyšíte. Dáme si novou hru a nebojte, nějak to neovlivní Friendly Egg, Han se Zinkem a Serenem, bude to pořád vycházet, ale i s tím Mafie, ta dvojka. Tak, můžeme hrát, já stranu na střední, protože jsem Lama, ano. Tak, já vás tady asi nechám si schlídnout tuto scénu a pak se vám ozvu, takže čusák. Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. Jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plný Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou! Nemáme na to celou noc! Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle. Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce. A armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18. Tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu. Tak, jsme v první kapitole. Teď jsme vlastně viděli příběh Vita Scalety a jak se seznámil vlastně s Joeem a... Jsme v první kapitole. Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelské linie. A jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás.
A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Tak, a už konečně bude nějaká akce. Ježíš, bam! O, vedle. Mrtvej, tak. Další mrtvej. To já si ještě trošku snížím zvuky, protože mi to strašně řve. Tak. Dobrý, snad je to lepší. Tak, opustíme kryt. Makáme. Chujus, běž. Šup. Šup, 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 makaj. No to teda musíme, no. Okay. No, sundáme. Ježiš, to strašně řve, ale úplně neskutečně. Čekejte, já si to snížím takhle všechno na 30. No, hudbu necháme. Necháme, tak. Rádio úplně na 20, to nepotřebujeme. Tak, zpět do hry. Tak, pojď se k souši. Jdeme na to. To nepůjde. Jo, půjde. No to teda mám. Sakra, jak se to hází. No, mám jedničku. Jak se to dělá, sakra. Jo, dobrý. A přímo do krabice. Ha. Štěstí. Prostě i to lové, no. Máme štěstí, no. Ty ho moc neměli, toho štěstí. Taky poprdele, já ti taky namlátím tu tvoji, prosím tě. Chujus. Nemluv prostě. To je laxní. Laxní přístup, toto. Tak, vezmu si MP40. Jaký makaroni? Ještě furt je to sranda. Umři, chujus. Vězně musí mít nahoře. Přebijeme. Do zadku. Mám ho. Daj, bič. O, vy jste taky mrtví, chudáci. No jo, prostě osud. S tím nic neuděláš, chlapče. Ale ne. Kudy teď? Major plac a táče pice, tady? No, bacha, kámo, tady tě někdo srazí, myslím. Mrtvý! Počkej, to už... Už jsem myslel, že... Mrtvej! Tak, tady myslím, že půjdeme k tomu kulometu, ano? Tak, pojďte, chujusové. Uho, chcípněte všichni do jednoho gypsoida. Kdo ještě? Tady. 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 Gypsoidi, tamhle, jich je kupa. Tomhle se říká gypsoidská férovka. Prej, mají dělo. Ježíš, no, tak už můžeme jít pryč. Už se nebaví. No, bum. Utíkej, chujus. Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto. A nás nezabiješ, co? Ty budeš hodný klučina. Nás necháš být, tím jsme tam takový andílci na té zemi. A che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Un'offerta da fare. Ma è più davvero Don Calò? Cacetto, un congè quando samaritano mi cucino. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti.
Don Calo è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. Ma nemmeno scrosti, Ježiš Maria. Ascoltare i consigli di noiacci del posto. Ci arrendiamo. Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, Don Calo, hlava Sicilia. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. Kolik máme ještě času? No, já myslím, že už bychom to tady mohli zapíchnout, protože já už tady mám taky... Jsem si teďka vlastně vzpomněl, že už mám docela... Tady mi to nevychází s časem. Takže... Já to tady asi ukončím. No, ještě si tady prohlídneme tuto scénku. A to přeskočím, to je nudné. Takže jsme se setkali jenom s Joeem. No, a my jsme se setkali s Joeem na zastávce a jedeme s ním někam dopryč. Tak a já to tady teda ukončím a těším se na vás teda u dalšího dílu. Ten už bude rozhodně další, protože já to budu dělat asi po těch kapitolách, abyste to měli tak po pořádku. A no, co dodat, já už se na vás teda těším u dalšího dílu a čusák!